Ano, jak se mi to nezdá. Ano, teď už tu spodní jenom sukni krásnou. Tak, Drhočku, co by to máte za zvláštní? Ale opravdu to není. Zlatíčko, To je klášbonet. používá se, vlastně mám z Paříže, používají to tam kurní dámy, šlechtičný. Ano. Tohle bych si ji vyzkoušela. Zkrátka nechci muset parabíčko. Obouček? Zkusíme klášbonet. Ráda. Na chvilku si zahraj na komodu. Tak. Jak se tím cítíš? Překvapivě lehký. Krásně lehký. Ty už ti nevadí ani vítr, ani déšť, slunce. Ještě aby se zopálila. Překvapivě Krásně sedí. Samozřejmě. Myslíš, že by bylo možné, že bys mě také dovezla jeden z Paříže, až tam příště pojedeš? Samozřejmě, jak si přeješ. A zatím jo, paní bráše. Ovšem, pokud prohrají sázku, tak... Ano. A proč nebude? Tereska, jako se nám mění, myslím, že ta sázka je v ohrožení. To já si počkám na konečný výsledek. Ale musíš uznat, že už teď s touto krásnou dobrou sukní vypadá nosí. Jak říkám, já si počkám. Kdo si počká? Ten se počká. Ano, už teďka. Barva, Francie. A to je tvá oblíbená, miluješ nejvíce, je to tak? Ale ne jako morné. Krásná, Teresko, nádherné, že... A propos, ty necháš ten vzhledný čepec? Ty stále vypadat jako komorná. To si nevymyslela. Třeba klobouček, a proč jí nedáš rovnou tu barvu? Ale dobrý nápad, ale no, tu tmavší, prosím. Já pořád. Tak, nápičník potom dáme. Oblíbený. Ještě Oblíbený. Ale nechce zničit byla přítelky. Sázka je sázka. Už to máte hotové? Ano, za nápičník, tak to je. Já bych mohla obléci šperku, nic já stejně budu chodit. Musíš držet hlavu rovnou jako dáma a vypadá tady sám. Ještě to bude učit. Nádherné. Možná máš... Možná. Malinka to opravdu. Vypadá lépe, ale musí mi naučit ty. To nechám na tobě.